Všechna autocentra AAA Auto jsou otevřena. Přijďte si vybrat váš nový vůz osobně, anebo si všechna auta vyberte a objednejte online. Ford Mondeo Kombi, to je takový rodinný ideál. My tu teď máme pátou generaci z roku 2016. Pod kapotou najdete 2-litrový diesel o 110 kW a pyšní se bohatou výbavou titánium. V nabídce je právě teď se slevou za 280 000 Kč. Má silný a úsporný 2-litrový diesel se 110 kW a bohatou výbavou titánium. Ať už potřebujete automatickou klimatizaci, navigaci, tempomat, bezklíčkové startování, parkovací senzory nebo světlomety s LED technologií, všechno vám tento vůz poskytne. Je to rodinný vůz, který vás bude bavit řídit.